Dobré všední pondělí, přátelé. Já jsem si odskočila od mytí nádobího, od žehleního a od uklízeního. Odzvoním. Kafe si musím dát prostě v klidu. A taky, abych si tady s vámi trošku popovídala, jo, při tom pondělku, které pro někoho můžou být velice třeba všední. Mě by zajímalo, jak vy si představujete, jak by mělo vypadat pondělí. Jestli by to mělo být jako každý den, protože já zastávám názor, že každý den má 24 hodin. A nebo jestli je to třeba pro vás nějak stresující, jo? Protože dřív třeba například za to táče ještě, když se dělalo pondělí až pátek a sobota, neděle byla volná, tak pondělí bylo zažitý takovým dnem, jakože teď končí ten víkendovej veget a to pondělí se jde do práce, protože to byl první pracovní den. To se samozřejmě změnilo po revoluci, protože pak už se dělalo jenom pondělí až pátek, ale pak se dělalo pondělí až neděle. Jo, aspoň teda v mém případě. Dobrý koláček. Já jsem tady byla ráno pro chleba, protože tady u Vietnamců v chrámku mají od Kolingra, což je vlastně nejbližší prodejna, kde mají Kolingrovo chleba a máma ho má ráda. Já konec zkusnu taky, takže ráno v 7 hodin jsem naklusala pro chleba a koupila jsem si tam ještě tady ten tvarohový výborný koláček při pondělí, aby mě to zvedlo určitým způsobem náladu. A aby to nebylo pro mě takový stresující, i když pro mě tyhle ty věci, jako co se říká pondělí, tak stresující vůbec nejsou. Hlavně koukám, že už nám otvírají oficiálně kadeřnictví, manigíry a pedigíry, hele. Teďkom od třetího a taky, že děcka, jo, z těch vyšších ročníků a z gymnázií, takže dneska jdou první den do školy. Já si pamatuju, vždycky, když třeba já nebo ségra jsme byli nemocný, jo, tak jeden druhýho jsme si vždycky dělali srandu, že jako on musí do školy a já zůstanu doma, jo, a měli jsme na to písničku. A to jednou já jsem ségře zpívala, jo, protože ona se tam balila, že jo, tohleto, a já prostě jako pod peřinou, máma v kuchyni, my jsme mysleli, že nás neslyší, no a já jí zpívala. Do školy, do školy. Až škola zavolá. Máma přišla, říká, ale ty tam půjdeš taky. Se mi znáš nějak moc zdravej. Takže to bylo takový srandy. Takový střípky z toho dětství. Ale já si myslím, že děcka se do školy už těšejí, ne dneska? Že už to jako... už vám ty uhelný prázdniny roční skončily. Takže zaplať pámu za to, že se vrátíte do těch školních kamen. Jo? Že už se taky budete normálně učit a ne tam nějakou distanční výukou přes internet. Protože ten přímý kontakt s tím učitelem si myslím, že je potřeba. Jo. Aspoň teda za nás byl potřeba, že jo? Protože za nás, když jsme zlobili, tak nám jednu lískli, ale před třídou, hele. Dneska jako to nejde už, jako, aby vám učitel lísknul. Zajímalo by mě, jestli vám třeba učitel někdy lísknul, ale napište mi to, prásněte to, ale nemenujte tam nikoho, prosím vás pěkně. No a včera nám proběhla livestreamovka. Bylo to milý večerní popovídání s vámi všemi, kteří mě rádi sledujete. Dotazy přišly taky dobrý, takže jsme si o tom docela dobře popovídali. Akorát potom ke konci, člověče, se tam začaly objevovat takový jakoby dotazy. Bylo to preferovaný téma, samozřejmě ty čarodějnice, že? A ono to do té magie taky patří, ale takový dotaz, já jsem dostal od White Angel odkaz, já jsem se na to podívala, co to bylo zač. A je to docela zajímavý, ale když jsem se do toho zas tak začetla a podívala se na nějaký videa, jo. Enochianské klíče. Já jsem si to dala do Google, no jako zajímavý to je, jo. Ale abych na tom, na tohleto téma dělala třeba livestream, tak to ne, do toho se pouštět nebudu, protože to je docela taková věc, která jde mimo mě.
A nechtěla bych tady z toho dělat z mého YouTube kanálu nějaký takovýhle ezoterický, anebo prostě takový nějaký tyhle ty pořady, jo, protože to jde opravdu mimo mě, já se o tohle to nezajímám. Já si to přečtu samozřejmě, podívám se i na videa, zavedlo mě to až někam do středověku magistra Kelly a co tam jsou tyhle ty alchymisti a tohle, tak se to tak nějak tak prostě promotalo s těma videama, což jsou velice, velice zajímavé věci, ale musí o tom povídat člověk, který tomu rozumí, jo. A to už bych fakticky vypadalo jako hodně hloupá, kdybych jenom proto, že si někde něco přečtu, tak o tom tady budu papouškovat. A tohle to právě dělat nechci. Jo. Takže já děkuju za ten odkaz, podívám se na to, ale zcela určitě samostatný vlog o tom neplánuju. Já jsem ve videu samozřejmě v livestreamu říkal, že bychom se o tom mohli popovídat, ale tohle to už je parketa, která jde mimo mě a já se tím prostě nezaobírám. A navíc, jak jsme si řekli včera ve videu, nemá cenu pokoušet tyhle ty mocné síly, protože já, ačkoliv jsem sice věřící, že jo, ale nejsem žádná katolička nebo prostě toto, tak jako ty temné síly, ty můžou být tady kolem nás všude a nemá cenu je pokoušet, jo. Takže si z toho ani nebudu dělat srandu a nebudu to nějakým způsobem odsuzovat a, nebo někomu to cpát do hlav. Jo. To ne, není to moje parketa, ale to už by byla zase jako nějaký guru, jo. A jakože si tady chci ošéfovat nějaký ovce v cmac. A tohle to taky nechci. To mě stačí, jako když mě občas napíšou nějaký veganský guru, že jo. Tam ten pán, co mě psal, jako že budu dodržovat jeho program, tak už se mě nevozval. On taky jako, jako asi ho patrně vzalo tím, že slyšel, že se u mě na mém YouTube kanále občas vařejí vepřový hlavy a toho v něm zanechalo asi hluboký dojem. To si radši v livestreamu uvaříme vepřovou hlavu a uděláme si tlačenku třeba. To je zase moje tajemno. Tajemno podle toho, jak to dopadne potom. Další aktualita, o které jsem se zmiňovala včera, tak je ta, že jsem se konečně zaregistrovala k očkování. Teď už čekám jenom na PIN 2, jo. A jako očkovací centrum jsem si zvolila Vinohradskou nemocnici. Už jenom z toho důvodu, že se tam očkovali všechny příbuzní a dávají tam Pfizera, takže si nechám šlehnout Pfizera a budu mít klid. Jo, teda aspoň doufám, že budu mít klid, nebo věřím tomu, že budu mít klid. Ale v každém případě, jako já jsem nikdy na chřipku očkovaná nebyla, takže proč bych se nenechala očkovat? Uvidím, jak to na mě bude působit. Vy se to samozřejmě všechno dozvíte, protože to si nenechám ujít tohleto, že jo, budu natáčet. A to jako chci natočit ještě, jak mě to tam děbnou. Jo, to já si vždycky jako poprosím tyhle ty sestřičky nebo ty doktorky, no jako to, tak jako je poprosím a už mám sebou, abych to nezdržoval, že jo, tak už mám sebou selfie tyčku a už mám sebou telefon a už to mám takhle. Takže v jedné ruce držím telefon, jo, na selfie tyčce a druhý mě to prostě píchnou. Já vůbec, do ruky se to dává, nedává se to do zadnic mat, že jo, ne, sem se to dává. No a celou určitě se pak musím to natočit, aby bylo vidět, jak to vypadá. No a potom jak to se mnou zaklepe. No to snad ne. Ježišmarja, to vůbec ne, prosím vás pěkně, to žádný klepání ne, ale chci to mít už krku a chci v létě se někam podívat prostě za hranice všedních dnů, to aspoň, teda, když už ne, do nějakých dálek, jo, protože na nějaký Tajska a takovýhle věci to můžu teďkon zapomenout, že jo, díky turistice. A za další, já nikdy nepojedu s žádnou cestovní kanceláří, abych jela s nějakým houfem Čechu a někde tam poslouchala prostě češtinu a tak dále, protože jako zůstává pravidlem, že já jezdím na vlastní pěst maximálně. Hele, když jsem byla v Maďarsku, jo, minulý rok jsem byla na Tiháně, jo, což vám dám do závěrečné obrazovky, tak jsem byla taky od cestovky, ale měla jsem tam zaplacený jenom pobyt a to jenom díky tomu, že jsem utratila flexipasy. Jo, protože jsem jich měla mraky, tak jsem potřebovala utratit flexipasy a chtěla jsem se podívat na Tiháň, tak jsem strávila pár dní na Tiháň. Což bylo dobrý, že jo. A za další to tam nebyly, já tam snad, jo, poznala jsem tam pár Čechů, tak já dokonce jsem se jí bavila a dokonce oni poznali mě, takže to bylo dobrý.
No, protože to člověk, jako když někam přijede, že jo, Jirka Broky, tak to je hned auch, jo. Tak já taky se svýma 188 centimetry a daleko přes centkily, tak jsem nepřehlédnutelná, přátelé. Zpátky k tomu očkování. A já jsem tady našla docela zajímavý článek na Novinkách. Jo, občas tam napíšou nějaký zajímavý články. Tady, hele, že v Praze začíná fungovat očkovací centrum Univerzum, hele, v tom. Tam to poběží jak na běžícím pásu, jo, naočkovalo asi 1000 lidí, hele. Jo. V hlavním městě začne dnes ráno fungovat velkokapacitní očkovací centrum v hale O2 Universe. V provozu bude denně od 8 do 20 hodin. První den naočkuje asi 1000 lidí, kapacitu bude postupně zvyšovat 1000 za den dokonce. Maximální vytížení budou lékaři schopni podat vakcínu, blablabla, jo, a blablabla, řekla to tady paní z ČTK a píšou to na Novinkách. No, když vidím tu ratejnu v té O2 Universe, tak už vidím, že tam nepůjdu, jo, prosím vás pěkně. Neříkám, jako, že bych jako neměla ráda ratejny, ale já si myslím, že tohle je hlavně připravený teď už pro ty mladý. Jo. Já se nechám naočkovat v nemocnici. Já chci jít do Vinohradské nemocnice, protože k tomu chci mít zase nějaký takový soukromý, jo, nebo prostě to nemocniční prostředí a ne nějakou sportovní halu. I když jako nic proti sportovním halám samozřejmě, že jo, Universe, ale spíš si myslím, že tohle to budou hodně využívat ty mladý. Nebo co jsem slyšela, tak v červnu by chtěli naočkovat už celý zbytek populace, takže se finišuje. Finišuje se v tomhle tom a potřebuju, aby to prostě střihali jak Baťa cvičky. Jo? Takže Universe. No, takže i vy, mladěsové, se už dočkáte, aby vám taky mohli dát štempla do covid pasu, jo? Když jestli budou, jakože budou, protože jednou píšou, jakože to nebude, pak zase, že to bude. Teď zase možná, že to bude. No a abyste mohli taky někam jet, že jo, abyste mohli jet třeba do toho vašeho Chorvatska, protože já do Chorvatska, to mě někdo psal, jestli pojedu žlutým vlakem do Chorvatska, prosím vás pěkně, nepojedu žádným žlutým vlakem a už vůbec ne do Chorvatska. Jo, Chorvatsko je pro mě pasé, protože tam ukopávají SPZky a mám na Chorvaty svůj vlastní názor. Já, jestliže pojedu k moři a pojedu do státu bývalé Jugoslávie, tak pojedu jedině do Černý hory. Jo, ale ne do Chorvatska. Nic proti Chorvatům, nic proti Chorvatům, ale od té doby, co mě tam místní fašisti ukoupili SPZ-ku, když jsem měla srbskou značku, jo, srbskou tablicu, tak zase mě to trošičku posunulo k tomu, jak prostě oni nahlížejí na ty jiný etnika a tohleto a jak to tam všechno tam prostě vůbec jako je. A přitom já nedělám jako rozdíly mezi lidma, jo, ale tohleto mě ranilo. Ok. Sice na českém autě by mě žádnou SPZ-ku neukopli, jo, a já měla srbskou, tak. Černohorskou, Montenegro. Takže tohle to byly takové aktuální informace. Já jdu pokračovat teď v žehlení, protože toho mám fakticky ještě fůru. A nemyslete si, že dneska budu koně válet. Já jdu do práce, jo, a zaplať pambu, že mám zálohu, od půl jedný. Takže věřím tomu, že bude dneska klid a že vydržím v klidu až do konce šichty, až do večera. Zítra myslím, mám motolskou šichtu, člověče, já se musím podívat, já ani nevím, já to nesleduju takhle dopředu, já vždycky den dopředu nasleduju a pak se podívám, co mám. A myslím si, že zítra mám nějakou motolskou odpolední. Nebo Žižkovskou odpolední. Takže už začíná zase ten klasický provoz, jo, protože je navýšený díky tomu, že teď už se to všechno uvolňuje, že jo, už prostě koronáč to už není in, jo. Už se to všechno uvolňuje, takže zase začnou více jezdit tramvaje a začnou zase potřebovat lidi, což už teď je známka toho, že už já začínám výjíždět i z jiných vozoven, než ze svý mateřský, teda Hloubětina, nebo potažmo teď v momentální době s ústředním dílem dopravního podniku. Ačkoliv jsem se dozvěděla, že už se opravdu připravuje stavba novýho Hloubětina naší vozovny. A bude to vypadat hezky. Budou to takový těch lehkých konstrukcí, že jo, tohleto moderní vozovna. Co víc si můžeme přát,
Takže třeba za 2 roky, 3 roky, no dám tomu radši ty 3 roky, se vrátíme zpátky do naší mateřské vozovny. Tak a to bych měla být ještě do dopravního podniku, protože ještě do důchodu daleko a široko. Ještě jsem oslavila tu 56, a když takhle jsme se sešli všichni, jo, jako ta rodina a tohleto, a já koukám na ty své děcka, jo. Na Martina a Denisu a všichni mají svoje partnery a už jsou, mají prostě, sice ne ještě rodiny, že jo, ale už žijou ve společných domácnostech, tak si říkám, jako, jak ten člověk, jestli mám se začít děsit toho, že člověk stárne, jo, a zase na druhou stranu si říkám, a máma to řekla taky dobře, protože ta to řekla i do livestreamu, že věk je jenom číslo, což je pravda, což potvrzuje, a v mém případě se to potvrzuje dvojnásobně, že věk je jenom číslo, a pokud si najdete nějaký dobrý koníček, nějakou dobrou zábavu, jako já mám třeba tady tohleto YouTube, a navíc si splníte ještě svůj vlastní exhibicionistický sen, že vás sledují tisíce, potažmo třeba v budoucnu miliony lidí, tak vás to drží při životě a drží vás to nad vodou, jo, a jste prostě pořád happy, no? Takže, jestliže mám zakončit s tím, jako s tím naším setkáním, tak já vidím jenom, jak děti stárnou, ale já zůstávám pořád mladá. Ale prosím vás pěkně, nestárněte, nikam nespěchejte. Opravdu, po 30 vám to začne strašně rychle utíkat. A vemte si to, že když mě bylo 30, tak si to pamatuju, když mě bylo 40, tak si to pamatuju blíž, jo. Ve 40 už jsem vlastně žila ve svém novém těle, ve svém novém životě. No a najednou je 56 a už se to blíží zase k té 57, ale nechci říkat teď ještě k 60, ale člověk na té psychice pořád nějakým způsobem pracuje a drží se, drží se. Takže vůbec nemějte starost, jak mě tam někdo psal, nejseš už na to třeba stará, už by si měla jako skončit, jo, s tím YouTube, a říkal, ne, tak to se vůbec nebojte, protože právě, že těmhletěm plkálistům já dám šílenou ťavku v tom, že neskončím. A já pojedu až na dur. Už, prosím vás pěkně, jděte taky něco dělat a neposlouchejte pro tyhle ty moje plky. Mějte se fajn, krásný pondělí a čau, Jarka Vroky.